Minecraft Manhunt, ale tajně používám zbraně. Dokážu se zbraněmi zabít draka dřív, než mě zastaví trospej, to zjistíme. Lidi, koukejte se, jak svojí prstovou zbraní trefím tlačítko lajku. A teď otrefte vy dole svojí prstovou zbraní. Trospy, podívej se, tam je ve vodě ruin portál a vypadá fakt obrovský, to musíš vidět. Koukej na to, trospy. Ve vodě? Ty ho vidíš nebo ne? Ne, tam nic není, okej. Okay. Ne, vůbec nic tam není, trospy, vůbec nic. Každopádně já si jdu natěžit dřevo. No hele, já tě budu šetřit, tak jestli natěžím dřevo, nebudu tě rovnou zabíjet, aby to nebylo hnusný, ale dám ti nějakou šanci, že? No tak pokud vím, tak ani zatím nemáš náboje, trospy, takže mě nemáš jak zabít. Veš? No jo, nemám náboje, to se potom kraftí z ironu, nebo? Jo, jo, jasně, z ironu a ty gunpowder už máme, protože to by bylo nereálný získat, víš co, tak aby to bylo zajímavější. Ale bohužel stejně asi ani moc nevyužiješ, protože dřív umřeš. No, určitě. Potom to letadlo, tak to normálně funguje, nebo? Musíš se natěžit uhlí, jinak nebude mít žádný pohon, to přece dává smysl, trospy. Logicky letadlo musí mít nějaký benzín. Přesně, ty jo. Jsem úplně hloupý. Jak se udělám rychle sekírku. Na tohle jsem trénoval celý život, jo. Speedrunoval jsem každý večer, abych tě mohl zabít. Abys mě mohl zabít pistolí, trospy? Ne, já tě zabiju motykou. Motykou? To si nemyslím, já jsem hodně dobrý Minecraft hráč, troty. To pochybuju, že bys mě zabil motykou. No, máš pravdu. Máš už nějaký jídlo, nebo tady teda vidím normálně zvířata, takže asi nezabíjíš prasata a podobně. No, jo, jako kdyby zabíjel prasata, tak by to bylo celkem divný, ty. Zabil jsem prasátko, přiznám se, protože potřebuju tenhle speedrun vyhrát, takže v tomhle případě se to dá pochopit. Poucha, tak to neřekl, zabíjet prasata, ty jo. Musím něco jíst, trospy, nemůžu umřít hlady. To je pravda, tak my ti to odpustíme, bůchle. To je v pohodě, ty jo. Ale stejně umřeš, tak. Ale aspoň umřu takovou smrtí, že mě zabiješ, a ne přirozenou smrtí na hlad, to je horší. To je pravda. Každopádně já už běžím do nějakého dolu, ať si můžu udělat náboj do té pistole. Já jsem to úplně někde jinde. Nevíš, že se to letadlo nějak zničit, já myslím, že asi jde, že jo. Určitě by mělo jít zničit, ale o, ty jsi tady, OK. Jenom do něj párkrát bouchneš rukou a zničí se. OK, nice. Ale ty už máš uhlí do něj? No samozřejmě. Možná bys to dalo pohánět i lávou, nejsem si 100% jistý, ale možná by tam mohl jít dát i bucket s lávou. Ok, tak to můžeme potom zkusit, teda pokud se toho dožijeme, že jo? No, ty se to asi nedožiješ, trospy, ty se to asi nedožiješ. A zabil jsi už někdy draka? Normálně? Nebo? Zabil jsem už draka, trospy, zabil jsem už draka několikrát. Já asi 100krát, jo. Jenom 100krát? 101, ty jo. To seš na tom líp než já, já jsem ho zabil jenom 100krát. Ok. To je taky celkem v pohodě. Já si natěžím nějaký uhlí, ať to mám do toho letadla. A máš už nějaký iron nebo ještě ne? Iron ještě nemám, trospy, zatím jenom běhám po povrchu a koukám se, jestli tady není třeba vesnice nebo něco takového, co bych mohl využít ve svůj prospěch. Já už teda pár ironů mám, ale nebudu ti úplně radit. Ty si jdeš udělat náboje už? Ne, já si udělat tu motiku přece. Motiku, jo, tak to je v pohodě. To je v pohodě, že si uděláš motiku. Už mám taky nějaký irony, trospy. A já už jsem se udělal první náboje, já jsem tě lhal, ale nevím to, jak se střílí, nebo nejde mi to nějak nabít. Ukaž, nemám na to dát, jo, už asi vím. Proč mi lhal, trospy? Proč mi lhal? To ti přijde férový, teď si udělám náboje i já. To má takovou epickou animaci, musím uznat. Tak. A já už si nabím svoji zbraň taky, trospy. Můžeme dát někde sraz a dáme přestřelku, ale myslím si, že ty z ní odejdeš jako mrtvej, protože už jsem tenhle mod jednou natáčel a jsem s ním hodně velký profík. Jo, tak můžeme to zkusit, jestli chceš. Můžeme. Ty víš, kde jsem, já nevím, kde seš ty. Jo, já se tě najdu. Ještě něco dopeču a hnedka jdu. Já si natěžím ještě nějaký další iron, abych mohl když tak vylepšit zbraň, protože přece jenom pistolka je taková, no trošku pro nuby, co si budeme, trospy. To je pravda. Ale třeba takový machine gun. Ten je lepší. Právě to teda skvěle musím udělat, ale je to dost drahý, no. Ty jdeš teda směrem ke mně, nebo jak? No, já jdu směrem k tobě teďka, já tam tak za 5 minutky jsem. Tak, nebojíš se, jak k tobě poletím, aby se neřekla. Musím vyzkoušet moje letadlo. Jo, máš dostatek uhlí na to, abys v něm letěl? No, samozřejmě. Okej, ono to hodně žere, co jsem tak slyšel. Jo, tak uvidíme, jestli k tebe stínu doletět, ale já doufám, že nejseš někde nade mnou, nebo něco takovýho. Nad tebou určitě nejsem. Takhle, vezmu si kompas a letíme. Musím teda to letadlo, doufám, že to bude fungovat, takže položím letadlo a do toho dám teda ten motor a do toho dám uhlí. Jo, asi. Jo, přesně tak, trospy. Takže sem krám uhlí a můžu letět? Jasňačka. No, asi to funguje, nice. Jo, funguje to. Ale žere to fakt celkem dost uhlí. Tady už vidím nějakou hlínu, takže jsi asi na blízku. Myslíš si, že já používám hlínu, jo? No. Samozřejmě, nubové používají hlínu. Ale já nejsem noob, trospy, to si mě asi s někým pleteš. Uvidíme, hele. Ty si mě pleteš s Hestrangem, trospy, že jo? Ne, Hestrang, jo. Hestrang je ten nejlepší Minecraft, který ho znám hnedka po mně, ty jo. Ale já tě fakt nemůžu najít, to je včela, to nejsi ty. What?
Mně se letadlo rozbilo. Jo, ono se rozbilo samo trospy. Ono se rozbilo samo od sebe. Vůbec ti do něj nikdo nestřelil trospy. Aha, takže jsi někde poblíž, OK. A už tě vidím. Jejda. Kde mám moji zbraně? Tady je. O, to hrozně moc bere. Oh no! Jsi fakt celkem dobrý ty. Jsi dobrý zbraňář? Kde seš trospy? Kam utíkáš pro boha? Proč zdrháš trospy? Měl jsi mě jít zabít, ne? No jo, ale se tě bojím, ty. Jsi tady, to bude fakt hrozně moc. Myslíš, že štít pomáhá proti tým nábojům, že to blokuje náboje? Já doufám, že jo, jak jsem se teda udělal celkem zbytečně. Oh, to bude mega moc. Že jo. Okej, tohle bude docela nebezpečná přestřelka. Já už letím za tebou. Ne, teď to nejde sestřelit. Oh no. Už jsem skoro u tebe, tak pojď. Ne. Já zdrhám. Ono to letí hrozně pomalu. To letí mega pomalu. Já tě nemůžu trefit, když jsi v tom, nebo... What? No. Nice, nabiju si, ty jsi ve vodě, to je docela nevýhoda trospy. No pro tebe, protože já nevím, jestli můžeš střílet pod vodou. Jo, můžeš, ty jo. Au, jejde, jo, funguje ten štít. Štít nefunguje, nebo funguje? Já se běhám schovat, já se běžím schovat. Jdu si pro tebe. Ne, nechoď si pro mě trospy, tohle by nemuselo dopadnout vůbec dobře. No já se teďka získám jídlo, protože jsem tě tyho nemohl najít, ty se tam někde schoval, ale jo, jako jídlo je důležitější než zabít bouchala, že? Kdo by chtěl zabít bouchala trospy, když bouchal je hodně super člověk. Přesně ty. Ale je pravda, že tou pistolí se hodně dobře získává jídlo. Je to nejpohodlnější způsob na získávání jídla. Já jsem to ještě neskoušel, ale... Cítím se jako lovec v lese. Já se teda letím pro nějaký jídlo. Jejda, já mám letadlo pod vodou. A sakra. Sválně, teďka zkusím zastřelit tu rybu. No jo, ty, to je one hit, ne? Nice. To one hit nej draka bez tak trospy. No uvidíme, ty. Asi neuvidíme, protože se to nedožiješ, ale to je jedno. To se taky bojím, protože ty jsi s tou pistolí fakt OP, musím uznat. Nečekal jsem, že budeš až takhle dobrý, když to je tvoje premiéra s pistolí trospy. Ty jsi bez tak trénoval už, jo? Ne, to je moje poprvé, ty. Ty, ale tohle je strašně pomalý. A po mě kdo střílí. Ne, to jsem střílel po creeperovi, nestřílel jsem po tobě. Ale jsi asi někde poblíž, ty jo. Tohle se mi vůbec nelíbí, trospy. Já jsem ti chtěl vzít nějaký irony z té pece, ale nic tam nebylo. Já nemám nabito. Jo, mám dobrý. Ale bouchale, stůj. Můžeme se domluvit. Jak se můžeme domluvit, trospy? Zahoď tu pistoli a poslouchej mě, takže. Mám ji odložit. Odlož tu pistol. Já ji taky nemám. Ok, tak ji odhodím ji sem. Takže, teďka tě můžu úplně v pohodě zabít. Ale já to neudělám, pokud mi dáš 3 irony. Dám ti 3 ironové věci, ok? Ok. Tady. Ironu Getty jsou z Ironu. Já jsem dodržel svůj slib trospy, takže nech mě si udělat jídlo, prosím. Ok, ale tu pec si beru. Oh no, ok. Můžeš mě zabít někdy později, teď bych to trošku ještě odložil, ať si užijeme ty zbraně, ne trospy? No samozřejmě, ale já půjdu asi těžit, protože já chci vyzkoušet ten kulomet, nebo co to je. Právě, já chci taky vyzkoušet další zbraně a potřebuji jídlo a hlavně hodně Ironu. Hele, bouchale, co teďka udělám? Nevím, ty po mě budeš střílet, že jo? No, dal by se tak říct, teďka jsem zabal prase. Ty střílíš po praseti? No, já jsem zabal normálně tady prasete. Máš vůbec srdce, trospy? Mám srdce a doufám, že ti to hodně naštve, abys měl šanci mě zabít. Já mám šanci tě zabít, ale nemám vůbec žádný jídla, se potřebuji trošku najíst a potom ti začnu hantit já, i když jsem speedrunner. To chci vidět. Každopádně já si teď hodím už vypéct nějaký jídlo a za chvilku tě zabiju, trospy. Asi upgradeuju i zbraň, půjdu natěžit nějaký irony, protože takhle to dál nejde. No, já teďka těžit irony, takže uvidíme. Jo, vidím tě. No jo, tohle je celkem hodně nápadný, to je blbý, to je hodně blbý. Není tady nějaká potopená loď? Vypadá to, že ne. A jojda, z mýho letadla se stala ponorka. Ono se s tím dá lítat i pod vodou, trospy. Fakt? No jasně. To není pravda, ty. Jsi si jistý, že to nejde? Není to pravda, nejde to. Moje to teda dokáže, asi máme nějaký jiný, trospy. Tak máme se nějaký vylepšený letadlo. A to nevadí, i tak tě určitě porazím. Takže já tady mám konečně kejvku nějakou. Jak jsi na tom ty? Máš taky nějakou kejvku nebo ne? No já zatím jsem si vypaloval jídlo, teď už jdu do kejvky. Já se tam nejsem úplně jistý, jestli je to kejvka, ale byla tam nějaká díra, takže uvidíme. Každopádně hlavně zdrhám docela daleko od tebe, protože jsi víc nebezpečný, než jsem si myslel. Ty jsi zase... míň nebezpečný. No prostě připomínáš mi prase. Svým skinem. Prase, takže jsem roztomilej. No já nemám rád prasata, je zabijím. Jak může někdo nemít rád prasata, trospy? Víš, co tě čeká, bucha, víš, co tě čeká. Výhra? Ne. Tak to nevím, co mě čeká, když ne výhra. To nemám tušení, trospy, protože já nic jiného než výhru neberu. Jo, a nic jiného než výhru neznáš? No, neberu nic jiného než výhru. Znám prohru, ale v tomhle případě nehrozí, trospy. No, uvidíme. Jako je pěkný, že jsi sebevědomý, ale já jsem nikdy neprohrál v Manhattu. A to jsem hrál Manhattu jenom jednou. No, právě, ty jsi nikdy neprohrál. A
a většinou to bývá tak, že to máš 50 na 50 prohry a výhry, teda až na Dreama, a teď musí přijít tvoje prohra, Trospy. Ok, co máš plán se koupit? Asi ten... tu miniganu, nebo? Koupit? Nebo jako v tom workbenchi vyrobit. Myslíš vyrobit, Trospy, ne? Vyrobit, jako jasný. No jo, už jsem si říkal, tyjo. Hele, asi uvidím, možná tu shotgunu bych chtěl zkusit. No, asi i ten minigun by mohl být dost zajímavý. A každopádně ten raketomet je fakt mega. To je pravda. Ale je dost drahý, no. Bohužel, tak to bývá. Redstone a červené barvy, to by mohl být celkem problém. Ale možná by ten raketomet mohl dokázat zničit to letadlo, ne? To je možný. No, určitě, jo. Zničila i pistola, takže to raketa určitě zničí. True. Jo. A já už vím, co se koupím. Konečně mám nějaký železo, který budu potřebovat na vylepšení zbraně. Přes tou pistolkou tě fakt asi nezabiju. Musím říct, že s pistolkou máš hodně velký skill, ale to je jenom jeden druh skillu, Trospy. Tady tahle ta hra je o multiskillu. O multiskillu, jakože umíš ovládat všechny zbraně, nebo? Jo, že umíš ovládat všechny zbraně, protože já se nezaseknu jenom u pistolky, Trospy. Tak uvidíme to, jo. Pokud budeš mít raketa, tak jsem zase prohrál. Raketomet? No to nevím, ten jako, chápeš, strašně dlouho se nabíjí, takže jednou mísnu a můžeš mě dorazit. Ok, takže já mám konečně nějaký irony a celkem pěknou kejvku. Ty máš kolik ironů bouchala? Hele, tak půl staku už budu mít, bych řekl. Ok, tak jsme tam skoro podobně, ale jsi tam asi o něco líp teda. Ty máš zase lepší skill Trospy s pistolkou, takže je to tak 50 na 50. To je pravda. Ale vítěz bude jenom jeden a já mám tušení, kdo to bude. Já taky. Já jsem se dokonce jistý. Ty Trospy, už mám 11 ironů. Můžeš si odemknout nějakou zbraň za 11 ironů? Nemůžeš. Všechno je drahý. Granát launcher? OK, tak to by mohlo být hodně OP. Tady jsou i granáty, Trospy. Jo, já vím. O, to půjdu vyzkoušet. Ne teda na tebe, ale dost mě zajímá, co to bude dělat, jo. To vypadá mega cool. OK, to je jako TNTčko, nic extra. No, tak hele, když mě potkáš, tak si tě bude celkem hodit. No, to asi jo, nějaký si nechám u sebe. Každopádně, já si radši udělám ironový vybavení, protože musím říct, že mi ta pistolka fakt hodně brala, takže určitě bude dobrý mít nějaký vybavení na sobě. Jo, to jsme dva. To je možná i lepší, než si udělat lepší zbraň. No, to nevím. Uvidíme teda. Natěžím si nějaký další železo a už se chystám na lepší zbraň, Trospy. Tvůj konec se pomalu, ale jistě blíží. Já teďka mám dva endermeny, takže to je celkem blbý. Jejde. Tak. Já tady mám i goldy. OK, ty se budou hodit na tradování s piglinama. Teda jestli se vůbec k piglinům dostanu. To teprve zjistíme, ale si myslím, že jo. Víš, co jsem teďka zjistil? Že enderman nemůžeš to střelat pistolí. No to dává trošku smysl, Trospy, ne? OK, tohle si vezmu, to se mohlo hodit. Udělám si nůžky. Ukáž, vypadlo to nice. On si dá udělat nůž? Ne, nůžky jsem říkal. A já jsem myslel, že nůž si děláš, tyjo, škoda. By bylo cool, kdyby jsi tam dal udělat i nůž. To nejde. To já myslím. A pokud jo, tak ty minigun je zajímavější. Teď budu muset zabít taky nějaký prasátko, protože bohužel tady žádného jiného moba nevidím a potřebuju jídlo, takže RIP prasátka. Bohužel, ale oni jsou rádi, že se obětují pro to, abych vyhrál. Hele, já tady nevím, jak na tom seš, ale já už mám fakt hodně ironu, takže já si udělám ten kulomet, nebo co to je minigun. Ty už si jdeš dělat minigun? OK. Mě už iron vypíká, Trospy, a taky už se přesunu na lepší zbraně. OK. Ale bojím se, že to bude tvůj konec. Jde, já jsem tady zapadl za zombíkem. Já si udělám helmu, udělám si boty, ať mám full iron a teď udělám nějakou lepší zbraň, tyjo. Jakou si mám udělat? Můžu si udělat minigun. OK, beru minigun, Trospy. OK. Ten je mega cool. Ten je hodně cool. Bojím se, že umřeš, Trospy. A to se nemusíš obávat. Ukáž si to všechno, je. Tak tohle beru. Nebo počkej. Ten minigun žere strašně moc nábojů. Tak to by bylo. Já mám 48 něčeho a nebudu říkat čeho. Granátu, na 100%. Čeho jiného bys měl takhle málo, Trospy? Ironu. To ne, ty máš podle mě granáty, ale to vůbec nevadí, já ti sejmu na dálku, takže ty ke mně ani nedojdeš. Uvidíme. Uvidíme, přesně tak, Trospy. Co je tady ještě za zbraně, který bych si mohl udělat? Bazuka, na tu nemám bohužel redstone. Já si ještě udělám ironovou sekerku, ať mám když taky nějakou zbraň na blízko, ale pochybuju, že dojde k nějakým střetu na blízko. Já to všechno vyřídím tady touhle zbraní. No, to chci vědět. No to uvidíš, Trospy, to uvidíš. Ok. Mám náboje nebo nemám náboje? Já nemám náboje, to jo. Já si udělám ještě tady tohle. To se bude hodit určitě. No, ale moc daleko to nedolatí. Oh, cože? Ok. Co se děje, Trospy? Ale našel jsem takovou zajímavou, dost zajímavou knížku. Ale asi nebudu moc využít, protože nemám kovadlenu. Oh, ok, to jsem rád. Doufám, že ne sharpness, jo. To ne.
Tak to jsem v klidu. Každopádně já jsem ještě nepoužíval vůbec to letadlo, ale já nemám žádný uhlí asi, takže bohužel já si dneska zatím nezalítám. Ty říkáš, že to žere hodně, že? No jako ani ne, hele. Řekněme tak jedno uhlí na půl minuty. OK, tak možná bych to mohl taky otestovat. Já mám teda o něco víc cool letadlo, než měl jsi. Ty měl jsi nějaký zelený, jestli se nepletu. No, takový zelenomodrý. Já mám takový fialový, který je o dost víc cool. Takže hodím si tam tady ten pohon. Jako, můžete napsat do komentářů, jaký letadlo je víc cool, jestli nějaký fialový fuj nebo zelený. Za mě tady tohle, to je fakt mega trospy. Tohle mega letadlo. Ale musím říct, že to lítá fakt hodně pomalu, co si budem. Neuvidím tě tady někde třeba, tyjo? Nevidím tě. Tak. Já tam za chvilku budu bouchle, neboj. No, ty víš, kde já jsem, zatímco já nevím, kde seš ty, takže ty máš takovou trošku větší výhodu. To je pravda. Ale to mi vůbec nevadí, protože já mám vesnici, nice. Tam bude hodně hejbejlů, ty se budou hodit. Tady je čestka v té vesnici, jsou tady chlaby, nice, to je docela dost cool. Jsou tady nějaký další čestky, kde byly třeba nějaký věci, co by se mi mohly hodit. Vypadá to, že ne, tyjo, docela chabá vesnice. Jejda, ne. Dobrý, zase jsem málem skončil ve vodě. Ty neumíš moc dobře ovládat to letadlo, že jo, Trospy? No, já neumím. Stát se pilotem letadla v Minecraftu je docela dost hard. Můžu teda střílet nebo ne? Ne, nemůžu, ok. Už jsem se zničil to letadlo, to není dobrý. Ne, mě ulítává letadlo. Tak ho sestřel pistolí, Trospy. Jo, ja, to jde? Mělo by to jít. No, ona už úplně... Ne. Mě prostě uletělo letadlo, bouchala. Třeba ho uvidíme, jak poletí směrem ke mně. No, to je možný. Nebo se třeba někde vybourá, to by bylo dobrý. To by se mohlo stát, že narazí třeba do stromu nebo přestane letět. Může mu dojít palivo přece. Jo, našel jsem ho, ono se vybouralo, nice. Nice, cool. A se blížíš ta směrem ke mně, Trospy? No, jdu podle kompasu, hele. OK, tak to abych se připravil, tyjo. Musím mít high ground hlavně, ten je mega důležitý, když se bojuje pistolema. OK, tak já jsem se málem zabil. I to letadlo zase ulítalo a já jsem se odpal... granátem? Jo. Ty se asi zabiješ dřív sám, než já zabiju tebe, jak to vypadá. Každopádně já si udělám bucket, abych když tak mohl už potom vyrazit směrem do netru. Ale ještě si na tebe počkám a zkusím tě sejmout. OK. Jako ten machine gun je hodně cool, co si budem, ale strašně rychle mu ubývají náboje, to je docela velká nevýhoda, jak se na to koukám. Čekal bych, že bude mít větší výdrž. A mně už dochází ten, dochází mi benzín. Ajaj. Nebo spíš uhlí teda. Jeda, já letím úplně špatně. OK. Na. Oh, nice. Já už mám flint? Myslel jsem si, že ho mám, ale on se bugnul. Oh no, Trospy, tohle se mi vůbec nelíbí. Ty mě bez tak doženeš dřív, než si seženu flint and steel a udělám si portál do netru. To je dost možný, hele. Tady vím nějaký prase a to nejseš ty. Jsi si jistý? Jsem si jistý. OK, oh nice, tady je flint. OK, bouchale, už mi funguje tyho kompas, takže se to pro tebe. A ty už vidíš tu vesnici, Trospy, nebo ne? Oh, já už tě vidím, OK. Už to vidím. Já letím rychle dolů, než mi zase střelíš, protože já nemám... Ne. To je úplně nepřesný ten machine gun, ten nejhorší zbraň, co tady je, tyjo. To je strašná zbraň. Já mám tyjo lepší zbraň, budeš ještě koukat. Ty máš tu asautku, že jo? Ne, nemám. Já se vezmu tohle do druhé ruky. Tak. Slyšel jsem tady nějaký výbuch. Kde seš, Trospy? Daleko, hodně daleko. Ty jsi ode mě daleko? No, já jsem tím letadlem trošku jako zaletěl. A kam? Já jsem viděl, že jsi někde přistával, Trospy. Ty jsi někde poblíž. To je blbost, jo. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Já jsem se odletěl tím letadlem. Neodletěl, Trospy, já jsem tady u té vesnice. No, určitě ty, jo. Já jsem letěl úplně pryč. OK. Já už jsem tě viděl, Trospy. Ale bude přestřelka. Přestřelka, já nechci žádnou přestřelku, já chci pořádnou střelbu na blízko. Pojď na blízko, Trospy. Ty se bojíš? Střelbu miniganou, jo. Jako to je férový, ty můžeš mít taky miniganu. Ne, já tě sestřelím, bouchle. Uvidíme, Trospy. Uvidíme. Tak, já se přebiju. Kde seš, Trospy? Jejda, tak pojď. Kamo, to fakt bere. Trospy! Já umřu. Já tě zabiju. Já umřu. Trospy! Proč po mě házíš ty granáty? Proč ne, vadí ti to nebo co? No, jako nedalo mi to damage, ale víš co, já tě jdu zabít, Trospy. Ty odlítáváš? Já odlítávám. Ten minigun je úplně na nic na dálku. O můj bože. Ty letíš přímo na mě! OK! Já umřu. Já radši zdrhám pryč, potřebuju si udělat další náboje a... O můj bože, co to bylo, mám půl srdíčka, Trospy. Co to bylo za zbraň? No sakra, kde je to letadlo? To byla ta asautka. Jo. Ta mi vzala tak, já nevím, kolik mi mohla vzít, 7 srdíček. To je mega OP. Jejde. Já jsem ztratil to letadlo asi. To mě mrzí, Trospy, to mě mrzí. Já si jdu vycraftit nějaký další náboje a půjdu si udělat asi portál do netru. OK, tak
uvidíme, jestli se tam dostaneš. Takže jsi měl půl srdíčka, jo? No, půl srdíčka, ty už mě skoro měl strospy. Škoda. Tady další vesnice, tak 100 bloků od téhle, okej, okay, docela cool. Každopádně vesnice není můj cíl. Hele, bouchele, víš, co teďka jím? Doufám, že ne prasečí maso, trospy. Ne, neboj, jím chleba, samozřejmě. To se mi celkem ulevilo, já už jsem se bál, že seš takovej bezmilosrdnej člověk, co prostě ubližuje prasátkům a ostatním živým tvorům. Ne, to nikde. Já ubližuji jenom jednomu živému tvorovi a to je trospy 19, ale viděl jsem ho poblíž mě a moc se mi to nelíbí. Já nám náboje, oh no, co to bylo? Trospy! Mám Ejda. 5 srdíček, healovat se, rychle! Kde seš, trospy? Oh můj bože, ty máš docela dost špatný aim, trospy. Jo, tak uvidíme. Kde seš? OK, ty seš tady. OK. Jste někde zakopal, ne? Ne, nezakopal jsem se, trospy. Já dnes tam mám chodit, jejde. OK, tak risknu to, nebo ne? No, jak chceš, trospy? Tak. Ježiš, mi teďka mám odpál creeper. Musím rychle udělat chleba. Tak. Tohle bude potřeba a tohle. A jde se na to. Jsi někde dole? Jo, tady seš. Ahoj, hele, bouchle. Oho! Můžu se tam mluvit. Teďka tě můžu úplně v pohodě zabít. A nebo já můžu zabít tebe, trospy. O můj bože. Neubral jsi mi ani srdíčka. Jak to, že jsem ti nic neubral? Ty jsi mi ale taky nic neubral. Ne. Já to mám se pod nohama. Jejda. Víš co? Děláme to jinak. Zkopeš dolů teda, dobře. Já si musím udělat další náboje, trospy totiž. Mně došly náboje. O můj bože, tohle se mi nelíbí, cítím se hodně klaustrofobicky. Ty jsem nalez lávu? Jo. Teďka jsi si vědom toho, že tě můžu úplně v pohodě zabít, že jo? A nebo já můžu zabít tebe, trospy. A to zapomeň. O můj bože, ne! Tak trospy, nech mě být. Teďka zabít. Takže víš co? Domluvím se takhle. Dám ti ještě poslední šance, pokud mi dáš tvoje letadlo. Moje letadlo? Ty jsi zbláznil, trospy. Tvoje letadlo, chci nic víc. Rozmyslel si to. Dost dobře. Moje letadlo, fakt ho chceš. Fakt ho chci. Nebo tě můžu zabít na jeden hit. Já tě ukážu, počkej, pozor. Já tě chci ukázat, jestli se ti líbí, OK? To je nějaká past. Ne, já ti chci ukázat to letadlo, trospy. OK, tak já ti budu věřit. Jo, tady je to letadlo, sorry, já jsem. Ty ho chceš dropnout? Jo, hoďme ho, nebo tě zabiju. Já se jenom ještě najím, OK? Kvěčkem ho prostě vyhodíš. Počkej, sorry, to letadlo. To letadlo chce. Bouchale, neskoušitelný. Já už ti ho dávám, trospy, tady ho máš. Trospy, tady ho máš. Trospy, já ti chci dát to letadlo, jako to proč mě podkopáváš. Tak ho vyhoď ho. Je v těch pavučinách, trospy. Nemám ho. Musíš ho jít vzít, běž si ho vzít, je v těch pavučinách. Dobrý, mám ho. Jako fakt? OK. Co uděláš teď, trospy? Teďka tě zabiju. A jak mě zabiješ, trospy? Já jsem ti to letadlo dal, byli jsme domluveni, že mě nezabiješ, když ti dám letadlo. Co mě pokoušíš zabít? Ne, nepokouším, OK, tak já odejdu v klidu, OK? Hlavně v klidu, trospy. Já mám plný životy, hele. Já mám taky plný životy, trospy. Fakt jako nechápu, co zkoušíš. Já mám plný životy, trospy, takže v klidu, OK? No ty jsi mi neubral ani srdíčko, bouchale. Dávám ti 5 minut a potom tě přijdu zabít. Ty využil jsi moji slabiny, mě prostě došly náboje, ten minigun, že jde strašně moc nábojů, jak jsem to měl odhadnout? Já nevím, tak je to minigun. No jako to jo, ale nečekal jsem, že budeš hrát až tolik, to je úplně nelidský, jakou má spotřebu. A teď někde jsem měl tu furnejsku, fakt super, trospy, děkuju, ty všechny jenom zkazíš. No, určitě. Ani si nemůžu získat dostatečně dobrý věci, ty jo. Ne, ty jsi našel tu moji furnejsku, děláš si srandu, trospy. Ty irony mi vrať, já jsem ti dal letadlo, dělej, vrať mi ty irony. Tady máš, hele, ty jsi taky. Oh. 300? Ano. Já jsem dostal jenom 3 trospy. Jo, tak to je nějaký omyl. Trospy, vrať mi to, dělej, hned jinak tě musím zabít. Já jsem to fakt nesebral, bouchá, já jsem si dělal srandu. OK. Pokusím se ti věřit, takže ta furnejska musí být někde tady. Tady někdo hází granáty, trospy, nevíš o tom něco? Ne, nevím. OK. Trospy, co tady děláš, proboha? Ty jsi řekl, že mi dáš 5 minut. Já nemám náboje, co mám dělat, když nemám náboje? Já nemám náboje, OK? Nech mě si získat náboje, trospy. Já ti dám trošku víc času a půjdu si těžit irony, ale potom se ti ozvu, jo? Ty jo, zrovna když jsem si udělal náboje, trospy, no super, no, OK, nevadí. Já si taky získám nějaký další irony a máš pravdu, ten minigun není moc dobrý. Já si udělám nějakou lepší zbraň. No, já jsem to říkal. Já si udělám asi tu asautku, trospy, to je hodně OP, co si budem. Každopádně musím říct, že zatím tahám za kratší pro vás, trospy, s těma zbraně má ti to fakt hodně rety, jo. Yeah. Jsi skrytý talent, trospy. Máš takovou nevýhodu, že máš moc dobrý srdce a vždycky mě ušetříš smrti. Hele, bouchá, tohle bylo naposledy. No to já nevím, ty jsi taková dobrá duše, trospy, že podle mě nezabiješ ani příště. Ale co ty. Uvidíme, každopádně já se teď natěším další železo a půjdu tě sejmout. Natěším si ještě nějaký železo a potom už vyrazím pomalu asi do netru, trospy. Jak jsi na tom ty? Já jsem na tom hodně dobře.
jakože fakt hodně dobře. Líp než já? Určitě. Oh no, tohle se mi vůbec nelíbí, Trospy. Tohle se mi vůbec nelíbí. No jo, no jenom jeden může vyhrát. A to je nejlepší. To je pravda. A ty jsi mi dokonce vzali moje letadlo, takže já mám docela dost velkou nevýhodu. To je pravda, ale hele, jako díky tomu letadlu žiješ. Máš pravdu, že to byl docela výhodný trade pro mě. O, tady je pan Golem. Sláně, jestli zabiju tu zbraní. Nice, já jsem ho zabil, já nevím, za 3 sekundy, ale stalo mi to asi 100 nábojů, ty. Toho Iron Golema? Počkej, 100 nábojů za 3 sekundy, ty jsi udělal taky minigun, že jo? No, plus minus, hele, není to úplně minigun, ale je to něco podobného. Okej, to mě docela zajímá, co ty jo? Aha, to uvidíš. No to nevím, jestli to chci vidět na vlastní oči, každopádně už jsem tady u lávy, takže já si půjdu udělat pomalu portál do netru, Trospy. Tím, jak jsi mě ušetřil, tak jsi mi dal možnost to vyhrát. Počkej, já mám kompas, takže já jdu za tou, hele. Nemusíš, klidně buď ještě nahoře. Ne, já už musím, no. Nemusíš, Trospy, když můžeš být ještě na povrchu, tam je to super. Co dělám nový štít, jdu za tebou, hele. Ne, to vůbec si nemusíš kvůli mě dělat nový štít, Trospy. Můžeš si tam užívat s vesničenama ještě chvíle. Já už jsem se s těma užil dost. OK, tak dobře, tak můžeš jít za mnou, no. Tak a portál je hotovej. Udělám si Flint and Steel, bam, a můžu si aktivovat portál. Paráda, Trospy, jakže seš na tom ty? Já teďka letím za tebou, hele. Letíš do kejvky? What? Počkej, ty jsi v kejvce? No, jasně, že jo. Kde jinde bych byl, Trospy? Tohle je úplně rozbitý, to jsme dal nějaký vadný model, nebo co to je? No, já jsem ho rozbil předtím, než jsem ti ho dal. Přece ti nebudu dávat funkční letadlo, když mě chceš zabít. Co tady nabíjíš zbraně, nebo jestli něco takového slyšel, ty? Ne, to bych si nedovolil, Trospy, nabíjet zbra. Oh, počkat, teď něco napadlo, Trospy. Okej, ne. Jedna věc mi chybí. Škoda. Já si možná taky zajdu rychle na povrch, jenom na otočku, Trospy. Okej. Nebo Trospy, ty jsi ještě nahoře? Já tady lítám s letadlem a hledám tě. Nechtěl bys mě přinést jednu červenou kytičku jako znak lásky naší? Na co myslíš, bouchala? No prostě chci jenom dodat červenou kytičku. Ne, já ti jdu zabít, hele. Nic víc, nic mi. Já jsem chtěl vyzkoušet bazuku, Trospy. Jo, tak to ne, hele. Proč ne? Ona je docela dobrá, Trospy. No právě. Proto nebude. Ale dobrá pro tebe. No jasně, ty bys mi určitě dal. Já bych ti potom, co bych si udělal, dal, Trospy. No já ti to 100% věřím, hele. Tak tady mám kytičku, tak tady na mě počkej, jo. Ty mi fakt neseš tu kytičku? No, nesu ti kytičku. Jakou, červenou? Jo, červenou, Trospy, potřebuju. Okej. Okay. Můžeš, někde se sejdeme, hele. Jsem v kejvce dole. Je tady portál do netru, jakmile mi to dáš, tak já jdu směrem do netru. No a ty mi dáš prvně tu bazoku, ne? Jo, prvně ti teda dám, to jsem zapomněl na to. Jo, dobře. Jasně, že ti dám, to je Trospy, za koho mě má. No, vždy jsme se domluvili, tak jako. Jasně, že ti dám, Trospy. Ale nic neskoušej, OK? Jsem vyzbrojený, takže jestli něco zkusíš, tak končíš, Trospy. No, jasný. Tohle je mírový sraz. Jo, dobře. Protože teď už je to férový, mám taky dostatek zbraní stejně jako ty předtím a prostě nenechám se o tebe už šikanovat, Trospy. To už končí tady tyhle ty časy. Já jsem tě přece nikdy nešikanoval, bouchale. Tak se nedovolil. Ne, vůbec mě nešikanoval, Trospy. Ty využíváš to, že jsem neměl náboje. To ti přijde férový. Žít přece. No ale jako musel jsem ti dát svoje letadlo. To je pravda. Moje milovaný zelený letadlo. Teda fialový bylo to moje. Kde seš, Trospy? Já to nemůžu najít. Bouchala, Trospy. Ruce vzhůru. Jo, ruce vzhůru, OK, mám v ruce krumpáč. Teďka ti dám tu kytičku a ty mi dáš tu bazuku. Jo, chápu. Teda já nemám irony, máš irony, Trospy? No, 17 ironů mám. Já ti tady nesu kytičku, tady nemáš irony, no mě je zle. No, jako já jsem ty irony, já jsem je měl tady v peci, mám, Trospy. Už nepokládej další tady ty stringy, OK? Jestli ještě jednou položíš, tak budu se střílet. Trospy, nedělej to. Trospy, nedělej to. Uvidíme se v netru, hele. Ty jsi jel už do netru? Protože já jsem teďka ten speedrunner. Tak bouchala pojď do toho netru, ne? Bez mohl najít Blazerody a zabít toho draka potom. No, já se trošku bojím, že tam na mě budeš někde čekat, ale jo, jdu, Trospy. Já nečekám, neboj. Jdu. Okej, i... Trospy, já mám dvě srdíčka. Čím jsi po mně probá vystřelil? Mám dvě srdíčka, Trospy. Čím jsi po mně vystřelil? Assault rifle. Oh no. A já jdu na tebe. Nade mě? Na tebe jdu. Proč? Ty mě chceš zabít? Trospy, nech mě být! Trospy, nech mě být! Kde seš? Jsem přesně na tebou, bouchale. Fakt jsi přesně nade mnou? Fakt jsem přesně na tebou. To si nemyslím, Trospy. Pojď se za mnou podívat, Trospy. Víš se, bouchale, já se vezmu letadlo a budu tady okolo tebe kroužit. A ty snad nezůstanu v lávě. Jejda, to byl špatný nápad, to byl hodně špatný nápad. Doufám, že tě se střelí gaz, Trospy. Já jdu zpátky. Ne, běž si tady prohlídnout netra. To se tak špatně ovládá, to je hrozný. Bouchale, jsem už skoro u tebe. Trospy, co to? Ono to vybouchlo. Ne, mé letadlo. Dobrý, ona žije. Tak a mám tě. What, ty jsi mi to zničil, okej. Okay.
To mi hrozně moc bereš. Jo, ta soudka bere fakt hodně, tyjo, děkuju za tip, Trospy. To je mega dobrá zbraň. Jo, v pohodě, v pohodě. Trospy. Granát, jo, okej. Jo, jo. O, já mám půl srdíčka, tohle byl nějaký kritik. Co to bylo za hit, Trospy? Jdu tě teďka dorazit. Ježiš, to... S tím se hrozně špatně střílí. S tím machine gunem, že? No to nějaká mini machine gun. Tak, já se rychle přebiju. Jo, přebíjej si, Trospy, přebíjej si. Ne, ty zdrháš. Takže letadlo, tak pojď. Ne, já se zabiju. To se tak špatně ovládá, bouchala. To je hrozný. Pojď sem u tebe. Ne, kam to letí? Já nemůžu vystoupit, abych umřel. A sakra. To je hodně OP letadlo, Trospy, on je mega dobrý. To nějak naprogramoval, by dělal tohle bez tak. Tak, vystoupit rychle, níšet letadlo. A kde jsi byl? Jí, tak kde jsi? V netru, Trospy. Ale já tě nemůžu nějak najít, nevím proč. Trospy, já mám bezčiny, kde seš ty? Já nemůžu najít ani tebe, mi tady nefunguje ten kompas. Super, tak to využij ve svůj prospěch. To nevadí, já tě najdu, hele, určitě tě najdu. Ten nether přece není tak velký, to jo, bezčiny tady určitě jenom jedna, takže... Já si natěžím nějaký goldbloky a půjdu tradeovat. Skvělý. Tak skvělý. Hele, já se ale zkusíme se zabít tou heavy rifle zbraní pigmana na jeden hit. Počkat, 3, 2, 1. Jo, nezabiju, a sakra. Bouchale. Já jsem udělal celkem dost velkou blbost. Já už traduju s piglinama, Trospy, jak seš na tom ty? Já se teďka schovávám před pigmanama. To jsem asi omlem naštval, ale dostal jsem nápad dost dobrý. Já je všechny odpálím granátem. Jo, nice. Jo, a tam jsou goldy. Oh, tak to použiju. Já tady mám fire resistku, ale zatím žádný ender perly, Trospy. Mám větší šance na víru. No jako já mám dost velkou šance na víru, ale já to vám jak tomu ještě něco přidá. Já už tady mám strašně moc ender perl, Trospy. Jo, já taky tady mám něčeho hrozně moc. 12, já mám 12 ender perl, OK. Ti bude stačit nebo ne? No, ještě mám nějaký goldy tady naházený, takže počkám až do tradu, jo. Já mám teďka úplně jiný problémy. Jsem... Ne, já jsem spadl dolů, sakra. Rychle přebít. Granát, kde mám granát? Tady je. Cítněte všichni. OK, to se nepovedlo. Bouchale, já potřebuji se tvou pomoc. Já už jsem dotradoval, Trospy, mám 16 ender perel a tolik obsidianu. OK, tak tohle mi bude bohatě stačit, já se jdu podívat po nějaké fortresce. Trospy, já mám i fortresku. No super, já jsem teďka zdrhl těm pigmenům, ale málem mě teda zabili, bouchale, málem mě zabili. A škoda, že tě nezabili, to bys přišel o zbraně, to by bylo lepší, tyjo. A oni jdou pořád za mnou. Dobrý, je mrtvý, dá jsem mu headshot. To je dost neférový, Trospy, chudáci, oni mají jenom zlatý meče a ty používáš zbraně. Jako, co si o tom mám myslet? No já na život použil, není fér. Ale Minecraft život, jo. No, jakde? OK, teď jsem ale umřel. A já mám spawner, nice, let's go. Jak rychle budu zabíjet zbraněma? OK, zabíjet blaze se zbraněma je hodně velká hračka, Trospy. To bys si měl vyzkoušet. Jo, zabíjet ty pigmeny zbraněma, to je taková hračka. Další blazeové, let's go. OK, ten machine gun je dobrý asi jenom na blaze, na tebe je úplně na nic, Trospy. Mám další blaze rodu. Další blazeové, oh můj bože, kolik jich tady je. Naštěstí mám machine gun a ten je sejme jak nic. Nice, 4 blaze rody. OK, už nemám fire resist, každopádně to není problém. 6 blaze rodů, o, tady je další, 7. Takže, Trospy, kde ty vlastně seš? Já tě teďka hledám, ale myslím si, že jsem na správné stopě, dal by si říct. Jo, jako, já tě nechci nějak strašit nebo tak, ale já jsem získal tradováním od piglinů obsidian. Ajaj, jakože si uděláš portál a budeš, jak se tam jmenuje, blind travel nebo nějak tak? No to ne, ale že prostě nemusím hledat ten původní portál a už jsem zpátky v normálním světě a už jdu hledat Stronghold, Trospy. Počkej. What? Ajaj, to není vůbec dobrý. No ale já na rozdíl od tebe zase nemám to letadlo, takže mám docela dost velkou nevýhodu. To je pravda, tak já použiju ten kompas, abych zjistil, kde jsi byl naposledy a doletím se tam tím letadlem asi. Takže já si udělám ender oči, bam! Takže bouchla jsem tady v nějaké fortresce, podle toho kompasu jsi byl naposledy tady, jejda. A jsou tady blazové, takže jsi tady asi fakt byl. A bude to asi někde tady, tady je spawner. Jo, tady to je, nice, OK, bouchla, jdu si pro tebe. Ty už našel ten portál? Jo, jsem tady. OK, já už naštěstí jsem na cestě do endu. Jo, kde to? To nějaká past, ne, není, OK. Já si dám letadlo. Ne, nepoužívej to letadlo, Trospy, to je neférový. Bohužel, prodal jsem ho, vyměnil jsem za svůj život, tak. Počkej, ty používáš to moje letadlo? Já používám to tvoje letadlo, abych tě našel. A proč nelítáš tím svým? Dobře, jsem ho ztratil. A jo, vlastně, sorry. Já už nemám benzín, nebo uhlí, jejde. Ajaj, tohle by mohl být problém. Mohl být velký problém, tam všechno nějak třeba nevybouchne. A už tě vidím. Ne, ty letíš za mnou! Pokud mi teďka dojde to uhlí, tak je to hodně blbý. Já musím jít nad vodu, pokud se to rozbije to letadlo. Leď,
Leď, ne, nestřílej, prosím. Takhle nahoru. Ajaj, letím rovnou dolů. Oh, ona, bouchla, ona to bouchla. Ono to letadlo vybouchlo? No vybouchlo. Běž se ho zkusit najít rozpit, to bude lepší, než abys mě šel zabít. Já totiž zdrhám rychle do endu. No, já jdu za tebou, hele. Jdeš nebo letíš? No neletím, že já nemám letadlo. Nebo mám letadlo, ale nemám benzín. Ok. To jsem rád, jo. To jsem rád, protože bylo to už dost nefér, když jsi mohl lítat a já ne. Kde seš vůbec, jo? Nevidím tě. Já tebe taky nevidím. Pošlu další oko. Paráda, neprasklo. Bouchale, když nemůže zabít tebe, tak zabiju aspoň prase. Trospi, tak. Ty jsi už dneska zabil minimálně 10 prasat. 11, tak. Posílám další, pořád stejným směrem. Taky prasklo, už jich mám jenom 12, Trospi. To je dobře, hele. Pošlu další. O, už to zatáčí, už to zatáčí, blížíme se. A tohle taky prasklo, to nemyslíš vážně, Trospi. Naštěstí, já mám ještě nějaký enderpedly. Jsem zabal dalších pár prasa, takže já jsem spokojený. Ty jsi tak zlej, Trospi. Zkusím poslat další, to se vrací, Trospi. Já už mám asi stronghold, jo, jak jsi daleko ode mě? Já nevím, ale typuju tak 200 bloků maximálně. 200 bloků? Tak to ne, to je hodně blízko, to je víc blízko, než bych si přál. Hele, mezi tím tam můžeš vidět cestu, jo, a já sem pak jenom přijdu a dorazit toho draka, jo. Myslíš dorazit mě? No tebe a potom zabiju i toho draka. Ale to se nestane, Trospi, to se nestane. Uvidíme, hele. Tak, já se vezmu vodu raději. Tohle je krásný pajem, protože je tolik kytíček. Tak já doufám, že seš někde poblíž, protože už tě tady hledám asi 10 minut minimálně. Máš kompas, Trospi, co na mě hledáš? Mě praskl krumpáč, takže já musím jít zpátky na povrch a udělat si novej. Tak já tě tam možná překvapím. Ne, to nehrozí, Trospi, to nehrozí. Já jsem za dnešek zabal tolik prasat. A ty se tím ještě chlubíš, Trospi, tím, že zabíš prasátka? O, mám tě. Ne, já jsem tě tam neviděl, Trospi. Já tebe. A kde? Trospi, kde jsi mě viděl? Jseš tady přede mnou. Ne. Tak pojď. Teďka umřeš. O, já jsem rozdělou, Trospi, já jsem rozdělou. Tak to máš blbý. Kde seš, what? Mám jedno srdíčko. Utíkám. Nevážně, ale kde seš? Ti nemůžu najít. To nevadí, Trospi, to nevadí. Já jsem s tím rychle vypeču nějaký jídlo, protože to bude potřeba. Nějaký prasečí masa. Chceš potom bouchala nějaký steak? Nebo? Jestli já chci steak? Jo, z prasátka. Mám nějaký prasečí steaky, vím, že je to docela divný, ale mám. A já už se kopu do strongholdu, Trospi, jak jsi na tom ty? Já, tak já jsem budu vypíkat jídlo, takže musím jít rychle. Trospi, já už jsem ve strongholdu. Počkej, tady jsi ve strongholdu? Ok, tak já tady mám 34 steaky, ale jdu za tebou. Tady je hned portal room, ok. Sejmu silverfishky, pam, umři silverfiško. Tak, aktivuju portál, bum, pam. A jdu zabít draka, měl by si spawnout, Trospi. Já doufám, že to funguje ten kompas. Jasně, že funguje, buď v klidu. Tady někde to musí být. Oh, a mám tě, bouchale, a mám tě. Ty jsi už našel moji cestu do strongholdu. Našel jsem tou díru, takzvaně. Dá se tou pistolí zničit věž? OK, dá, tak tohle je mega cool. Tak bouchale, tohle je tvoje smrt. Dvakrát jsem ti daroval život, ale teďka už ne. Jak jako, teďka už ne? Teďka už budeš muset umřít, tak kde jsi? Kde jsi, Trospi, ty už jsi tady, jo? Já tady bojuju s Endermanem. OK, já tě vidím, ale já musím prvně zničit věže. Oh no. Dobrý, ti endermeny nejsou stojí na mě, v pohodě. Já se tady pokouším zničit věže, Trospi. Aha, OK. Bože, kde seš? Tam jdou endermeny, ne, sakra. Ne, Trospi, mě zabije enderman, ty jsi mě strašně nahitoval, ne! Nice. Víš, kolik mě za srdíček, ty jsi mě za asi 8 srdíček jednou střelou. Fakt? Paráda, no, tak jako bylo to docela těsný, ale byl slabší, uznávám. Jo, děkuju, já vím. Ne, hrál dobře, fakt si hrál dobře. Takže lidi, bohužel vyhrál Trospi, ale i tak to byl Superman Hunt a já vám děkuji za sledování videa. Jo, ahoj. Tohle video už skončilo, ale tady můžeš mrknout na další dvě videa, tady mi můžeš dát odběr a tady mrkni na další dvě sociální sítě.